Hradec Králové má nové dopravní výcvikové středisko, včetně špičkového poligonu. Stavba za desítky milionů korun vyrostla v areálu hradeckého letiště a řidičům nabídne řadu výukových alternativ. Nabídne možnost tréninku pro jednak korporátní klientelu, složky IZS, to znamená hasiče, policii, záchranné služby, potom ale samozřejmě i pro běžnou klientelu z řad běžných řidičů, kteří jezdí ať už do práce nebo v práci vykonávají nějakou činnost, která je spojená s řízením. No a poligon bude sloužit i k odpočtu bodů, to znamená řidičům, kteří se díky své nějaké nezodpovědnosti nebo nedisciplinovosti dostanou do bodové tísně a budou mít možnost si tady nějaký ten bod postupně umazat. Samotná stavba poligonu je svými možnostmi unikátní v celém Česku a umožní trénování řidičům nejen osobních aut, ale i kamionům s návěsy. Výjimečný do jistý míry tím, že je to jako druhý poligon v České republice, který bude mít možnost trhací deskou cuknout zadní nápravu vozům do 35 tun, to znamená 35-tunový nákladňáky budou mít možnost tady, nebo jejich řidiči budou mít možnost vyzkoušet vozidlo v krizové situaci, kdy ta zadní náprava předbíhá, kdy musí rychle přesně reagovat. Výcvikové dopravní středisko i poligon zatím jeho majitelé představili. Oficiálně by mělo začít fungovat v březnu příštího roku.